Praděda byl u husaru, proti Turkům válčíval, šabličku měl nabroušenou, u boku ji nosíval. A když jsem byl mrňavej, po bitvách mi vyprávěl, bratruku ty kluku, dali jsme jim na prdel. Základčenku si bolí, měl jezvy na kebuli. Potom umřel praděda a jen vzpomínka zůstala. Šabli jsem si odnes domů, když prabába plakala. V pokoji pak hrál jsem si na husara. Běda Turkům, který šabloval jsem tak jako můj praděda. V pokoji však byl jsem sám, oddával jsem se tam hrát. Hodně let už uběhlo a já nechodím do školy. To, že umřel praděda, to mě tolik nebolí. Jen jedno mi zůstalo a to asi natrvalo. Evropa byla bílá, praděda mi se líbila. Zradlačenko se bolí a děl je zvej na kebuli.